Do Brawl Stars dorazil nový update a máme tady spoustu nových věcí. Nový lobby, nový Brawl Stars, nový loading screen, nový skin, novýho brawlera. Je tady prostě spousta nových věcí. Pojďme se na to dnešní video společně podívat. Dneska to mám v plánu tolik, že ani upřímně nevím, s čím začít. To nějak zvládneme. V dnešním videu rozhodně budu chtít koupit nový Brawl Pass, protože už tady mám splněný nějaký ranky samozřejmě i přikoupíme tou dražší verzí Brawl Passu. Sebereme si to všechno. Potom, dámy a pánové, nás bude čekat spousta odměn z Trophy Roadu, která byla prodloužená nově až na 50 000 pohárků, což já mám 19 682 pohárků, takže z těch 14 500 původních pohárků mě tady čeká spousta zajímavých odměn a dneska se pokusíme ulovit novýho chromatického legendárního brawlera Surge. V Brawl Passu mám zároveň z minulý sezóny našetřených 25 bonusových Big Boxů, takže já si myslím, že když spojíme 25 bonusových Big Boxů, pár truhliček tady z toho klasického Brawl Passu, no a potom nějaký ty megaboxy z té Trophy Roady, tak si myslím, že dneska bychom toho Surge ulovit přece jenom mohli. Moje šance na ulovení legendárního brawlera je téměř 0,4%, což je hrozně moc, protože co si pamatuju z minulých updateů, tak ta šance byla kolikrát třeba i 0,2% nebo 0,1% a ty brawleři stejně padaly jak švestky. Takže z toho dneska mám fakt hodně dobrý pocit. Začneme třeba tím Brawl Passem. Koupíme Brawl Pass druhý nejnovější sezóny, který mimochodem nese název Summer of Monsters. Stejně tak jako minule máme na výběr mezi dvěma druhama Brawl Passu, buď ten levnější za 169 gemů nebo ten dražší za 249 gemů, ke kterému nám Supercell přihodí 6 týrů navíc. Já pochopitelně jdu potom dražším, ještě jsem tady před videem musel přikupovat gemy, protože jsem jich na účtě neměl dostatek. To ale není absolutně žádný problém. Koukám, že tady mají připravený pěkný obrázek, na který můžeme vidět Surge, nový skin na Broka, který hned na začátku, ten je úplně skvělý, ten si ukážeme za chvíli. Následný skin na Surge a pak spoustu pinů, o kterých se radši nebudeme bavit, a pak nějaký boxíky. Super, jdeme si vzít ten Brawl Pass za 250 gemů, respektive za 249 gemů. Pojďme si to koupit. Hodně hezká animace nás tu čekala, hodně hezká. Mám pocit, že to tady minule nebyla. A pokud to tak už jsem ji hodně rychle zapomněl. A teďka, pokud se nemýlím, už ty odměny můžeme sbírat různě. Což znamená, že kdyby si já teďka chtěl vybrat tadyhle ten Brawl Box z toho 12. týru, tak si ho prostě můžu vybrat. Takže to skutečně přidali, to skutečně funguje. Z toho mám velkou radost, i když reálně teďka nevím, jestli to jako někdy využiju. I když je pravda, že pak třeba někdy se může stát, že během těch 2 měsíců budeme čekat na další update na novýho brawlera a já tady budu mít našetření česky, který nebudu chtít sbírat, tak to třeba využiju v tu chvilku. A hned teda tady na začátku při aktivaci toho Brawl Passu tady na nás čeká brawler skin Brock, který se jmenuje Super Ranger Brock. A můžu vám říct, tohle to, přesně jak už jsem říkal v tom Brawl Talku, tohle to je nejhezčí skin na Brocka, který jsem kdy ve hře viděl. Mimochodem, co jsem vám zapomněl říct, pokud jste viděli minulý video, tak se na něj rozhodně běžte podívat, máte ho tadyhle nahoře na kartě, nebo tadyhle, já bych řekl, že tadyhle. Tam totiž probíhá soutěž o tyhle ty sluchátka a zapojení do té soutěže je naprosto jednoduchý, tak to běžte zkouknout. Jo, ty jsi fešák, kluku, ty jsi fešák. Nepůjdu s ním do showdownu nebo do nějakého klasického eventu mezi skutečný hráče, vezmu si jenom do training cave a zkusím se s ním prostě párkrát vystřelit, abych viděl, jak to vypadá. OK, ty rakety jsou zvláštní, hustý, všechno je takový hrozně jako vznešený, já mám úplně pocit, že ten skin stál strašně moc gemu, když takhle za něj hraju, jo. Fakt je to hustý. Koukneme se ještě na ty velký rakety, jak budou teďka takhle vypadat. Jo, je to bomba, fakt se mi to líbí. Teďka teda půjdeme otevřít nějaký ty boxíky, co tu na mě čekají. Samozřejmě je taky možný, že se mi Surge podaří ulovit už teďka z těch boxíků a nebudu muset vůbec využívat ty boxíky z té minulé sezóny a budu si je tam moc nechat na nějaký další, třeba ještě větší úplněk, to stejný ty boxy z Trophy Roadu. Kdo ví, jak to dneska bude, možností je hodně a já, pane bože, hlavně padni, kámo, hlavně padni. Seberu 10 gemů, otevřu megabox, který se nachází nad tím, tam se nic nenachází, tady big box. Ojojoj, dámy a pánové, ojojoj, šance 0,4% je hrozně vysoká, hrozně velká a já jsem věděl, že mi nebude dělat problém Surge ulovit. Poprosím dramatickou hudbu, protože to mám rád, dáme si hezký prostřik a otevírám za 3, 2, 1, teď, dámy a pánové. Já jsem to sám nečekal. OK, jako, jak říkám, možností na ten opening tady byla spousta a já si to screenu s dovolením, A já jsem upřímně vůbec nečekal, že to bude takhle snadný. Já jsem,
Já jsem úplně smutnej. Ale ne, nemusím být smutný, pozor, nemusím být vůbec smutný. V tom openingu bych rád pokračoval, protože jsem si slíbil velký opening. Sám jsem se na to hrozně těšil, protože jsem velký opening nějaký ten pátek nedělal. A pořád mi tady ještě na srdce chybí Star Powerka a Gadget. Takže přece jenom tady ještě jsou nějaký možnosti, na které se z těch čestek můžu těšit. A proto v openingu pokračujeme search nesearch. Jdeme na to 100 coinů, pak se beru klasický boxík, ve kterém se nachází. No jo, ještě powerpointy. Já jsem úplně zapomněl, že na brawlery musíte ještě sbírat powerpointy. V tom případě tady ten opening bude nakonec ještě větší, než jsem čekal. Doufám, že se dočkáme taky těch Star Powerek nebo gadgetů, ono je to občas jako těžší, než se nad normálního brawlera, jo? Při mém štěstí. Takže to tady povotvíráme, 100 coinů, ještě tady máme boxíky, máme tady Brawl Box, jo, ok, Big Boxy ještě nějaký, pojď. Jakmile tam bude dvojka, tak to znamená, že se tam nachází něco mimo powerpointy, žádnou dvojku zatím nevidím. Otevřeme ještě Mega Box, taky nic, ale tady těch powerpointů bylo fakt jako hodně, jo, na ní. Tady to byla parádička. Teďko ještě ty powerpointy hodím takhle na srdce z tohohle, z toho, z týhle odměny. A Brawl Pass máme vyzvednutý. To je pohodička. Pak tady máme ten minulý Brawl Pass, kde se nachází 25 Big Boxů. A nebo teďka budu otvírat Trophy Roadu. A já nemám sakra nejmenší tušení, čím začít, co mám prostě otevřít jako první. Pojďme teda otevřít boxíky Brawl Passový z té minulý sezóny. Jich tady 25 těch bonusových Big Boxů, jo. Tak jdem na to. Jeden box, to bude na dlouho. Tohle se mi úplně připomíná starý čas, když jste prostě klikali na ty bedničky v levém spodním rohu vašeho lobby. Jo, přesně o tomhle jsem v posledních videích mluvil, že mi chybí, tak teď se tady můžu užít až do zblázení. 25 boxíků, ještě k tomu big boxů, tak jako můžu vám říct upřímně, tohle je největší big box opening na mém kanále, jo, protože big boxy se sbíraly ještě před těma velkýma updatama hodně špatně a samozřejmě openingy se dělaly jenom s malinkýma boxíkama, který už teďka úplně ztratili na hodnotě mi přijde, protože prostě v tom Brawl Passu netěšíte se, že jo, že vám padne malý boxí, chcete big boxy, chcete mega boxy a já mám pocit, že ty malinký boxíky tímhle s tím úplně zabili, jo, jen tak jako mezi náma. Dovotvíráme to a dámy a pánové, jak říkám, ono je fakt těžší sehnat prostě, já jsem úplně blbej. Pane, ne, já jsem úplně blbej. Já jsem zapomněl, to je prostě to, jak já pracuju poslední měsíce už jenom s maxnutým účtem a maxnutýma brawlerama. Já jsem tohle z toho úplně vypustil z hlavy. Vy nemůžete dostat gadgety, ani star powerky na brawlera, kterýho nemáte na maxu nebo na určitém poweru. Tohle to všechno se odemyká od určitýho poweru, takže já musím vyupgradeovat, aby mi vůbec ty gadgety a star powerky mohly padat. Představte si, kdybych tady všechno povodvíral a až pak si tohle uvědomil. Pane bože, gadgety jsou odemknutý, Surge jsme hodili na 8. power a za chviličku hodíme i na ten power 9., kde si odemkneme star powerku. Já jsem si jistý, že dneska Surge, dámy a pánové, maxneme. Dneska tady bude úplně všechno maxnutý, tak jak jsme zvyklí na tomhle kanále. Tak jdem na to, uvidíme, no jo, dámy a pánové, hned co jsem to vyupgradoval, tak na nás čeká gadget Surgeovo, který se jmenuje Power Surge. A tenhle ten gadget umožňuje teleportaci, to jsem třeba nevěděl, Surge se údajně podle tohohle z toho popisu nějakým způsobem nabije, potom se teleportuje do blízké vzdálenosti. Nedokážu si představit, jak to funguje, ale v blízkých nebo v následujících minutách to samozřejmě zjistíme. Jdeme ještě upgradenout Surge na ten poslední power, ať na ně můžou padat star powerky. A maxneme se úplně neskutečným způsobem a vezmeme si ho rovnou do... A? Máme ho maxlýho. A vezmeme si ho rovnou do showdownu. Co znamená, Surge je na maximálním levelu, teďka už na něj chybí jenom jedna star powerka, protože samozřejmě v moment, kdy přibyne nějaký nový brawler do hry, tak Supercell umožňuje získat jenom jednu star powerku a ta druhá přijde až jako v té blízké budoucnosti, v blízkých týdnech, jestli se nemýlím, dnech úplně ne, týdnech. A jsem hodně zvědavý, jestli se nám povede tu star powerku ulovit v těchhle z těch 6 zbývajících big boxech. To už vyžaduje trošičku štěstí, protože drop star powerky je 1%, pokud se nemýlím. Tak jdem na to, dámy a pánové. Nic, taky nic. A taky nic. Možná v tom posledním to by bylo hezký, kdyby se tady zadařilo teďka. Taky nic. Dámy a pánové, skutečně se to děje, já sám jsem tomu nevěřil, když jsem viděl, jak rychle mi Surge padnul. Přesouváme se do Trophy Road a jdeme otevírat odměny za pohárky. První odměna je tady za 15 000 pohárků. Megabox, já to tady úplně švihám, úplně představte si, jak dlouho. Prostě jsem pro tohle to všechno hrál, pro všechny tyhle ty odměny a teď tady prostě jenom tak otvírám, jo, pohodička, tabáček. Pro jednu blbou star...
Upgradenul jsem ho, že jo? Jo. Teď jsem měl totální výpadek, že ho nemám upgradenutý a že mi vlastně nemůže padnout. Dobrý, otvíráme dál. Furt nic, já se bojím, že to proklikám všechno. Já to všechno proklikám, a budu bez té star powerky, to mi neříkej. Poslední naděje. Právě jsem proklikal všechny čestky, které jsem měl připravený na opening. Úplně všechny jsem otevřel. Všechny čestky z Trophy Roady, všechny čestky z minulého pásu, se současného Brawl pásu, jsou pryč. Ta blbá star powerka ne a ne padnout. Dámy a pánové, jdeme si s ním zahrát solo showdown a jdeme si vyzkoušet, jaký to s ním vlastně ve skutečnosti je. Ještě než se do té hry ale pustíme, bych rád připomněl jednu věc, a to tu, že miluju Instagram. Strašně rád na něj přidávám, strašně rád na něj házím storyčka, strašně rád na něj házím posty. A mezi těma postama se taky dost často nachází nějaký screenshoty z Brawl Stars. A jenom tak vám jako řeknu, nemusíte se jako urážet, jo. Lidi na Instagramu ví o tom, že mi padnul search o několik hodin dřív, než vy tady na YouTube. Kolikrát tomu bývá o několik dní dřív, než o nějakých věcech víte vy tady na YouTube. Takže se rozhodně vyplatí dát mi follow tady na tomhle Instagramu, případně se můžete podívat do popisku, kdy najdete odkaz, který vás tam rovnou přinese. Když mi tam dáte follow a olajkujete fotky, tak budu strašně moc rád a my jdeme konečně zapnout solo showdown tady se Surgem. Jdem na to. OK, šelinu jsem tady vypnul úplně instantně, samozřejmě hrajeme na nula pohárcích, se dá vlastně říct, ne, dá říct, prostě skutečně hrajeme na nula pohárcích, takže by to tady asi nemělo být jako úplně těžký. Tak tuhle Jessie jsem hrozně rychle vypnul, ježišmarja. Hodíme super abilitku, čímž se nabijeme, trošku se jako zlepšíme, upgradeneme a s každou přibývající vlastně super abilitkou se stáváme silnějším a lepším brawlerem. Taky bych chtěl za chviličku zkoušet ten teleport, jak to funguje. Vypnul jsem poťák, takže tuhle tu Rosu reálně bych měl teďka vypnout tak na dva hity, odhaduju. Jasně, nazdar, čau. Upgradeneme se ještě jednou, ať jsme silnější na tohle z toho Prima. A co ty upgrady dělají? Já se přiznám, že jako upřímně nemám nikde ověřenou nějakou jako statistiku nebo něco, co by jako přesně dokazovalo, jak moc silnější jste. Ale co vím jistě je to, že když teďkonc někoho trefím, já teďka toho svého posledního oponenta tady nechci zabít, čistě abych vám ukázal, co mám na mysli. Tak třeba když mám tadyhle tři čárky toho upgradu a trefil jsem tohle z toho Karla, tak se ty střely odrazily párkrát a když si dám ten poslední dostupný upgrade, který tady je, tak se ty střely od něj odrazily, já nevím ani kolikrát, hrozně moc krát. Tohle z toho, co jsem tady docílil, čeho jsem tady docílil teďka na konci, byl úplně maximální level a vy se jakoby levelujete tím, že mačkáte super abilitku. Zároveň tu super abilitkou search nadskočí, odrazí všechny, ubere jim nějaký HPčka a celkově si myslím, že se tohle dá využít a celkově si myslím, že search patří k hodně, ale fakt hodně silným brawlerům. Ale to si řekneme až všechno příště. To, co skutečně search umí, to, jak je skutečně silný, jak vypadá ten jeho gadget, případně jak vypadá jeho star powerka a všechny tyhle další věci, to si dámy a pánové ukážeme v příštím videu, který bude na Surge zaměřený stejně tak, jako jsem točil video zaměřený na Gaila, když vyšel. A ode mě teda z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám líbilo, pokud jo, rozhodně mi tam šlehněte like, pokud byste chtěli víc takovýchhle videí, určitě si koukněte dolů do popisku, kde najdete odkaz na můj merch. No a ode mě teda skutečně všechno, já vám moc krát děkuju za vaši pozornost, mějte se krásně a ahoj.